Tady máme, hrozný. Nic nešlo povolit, nic. to bylo tak zatuhlý, že prostě to bylo šílený. Jo. Ale super, hele, mám z toho radost. Náprava je venku, jo. Já ji přeložím tomu trakturku, ať vidím, jak je široká. Myslím si, že takhle to zatím zabezpečený být může. Já ho ještě radši podložím na pravý straně, jo? nebo e, z vašeho pohledu vlastně na levý, z pohledu řidiče na pravý, kdyby náhodou, ale myslím si, že, že v pohodě. Náprava venku, to je důležitý, je nějak na hrubo aspoň obrousím, aby nebyla taková hnusná a rovnou se e, může aspoň něčím natřít, jo, když už tam bude, aby byla hezká. A mrkneme se na ten traktůrek. Dují jsem dá vedle, dují jsem dá, tatí, vidíme. Jo, hele, mrkněte. S tímhle budu spokojený. S tímhle tím fakt už budu spokojený. Ono se to rozšíří docela vodost. Tady dejme tomu, že ty kola, jo. Oni jsou teda v rejdu, jo. Takže, jo. Dejme tomu. Jo, hele, tady. O dvě gumy. O šířku dvou, o šířku dvou kol. Ta náprava bude širší. A než teda, já jsem se myslel, než tu nápravu. Tam já jsem mi že ji obrousím, jak se stříkne, promažou se ty čepy, jo, co tady jsou. Ale ne. Já ji tam nejdřív, já nejdřív budu muset sundat nápravu z tohohle toho trakturku. Abych ji tam zkusil nějakým způsobem dopasovat. Protože já si určitě myslím, že tenhle ten středový čep, co je tady, tady, to je on, že bude mít jiný rozměr. Takže bude ještě muset vyřešit středový čep, ale než začnu dělat nějaký nadár, nějaký neinvazivní úpravy, nebo invazivní teda takhle, tak tahle náprava se nejdřív sundá. Sundá se tak, aby se nic nepoškodilo a zkusím jo, ji tam napasovat, jestli tam sedne nebo jestli tam nesedne. Jo, jinak případně, že by nevyšel ten čep, že by nevyšla ta díra, tak to udělám jednoduše z tohohle toho Oni se můžou použít tyhle ty dvě vlastně kolejnice, ty dvě účka, protože oni mají díry krásně naproti sobě a je to zavařený jenom tady, Jo, tady takhle dva body, dva body, to samé na druhé straně, to by určitě nebyl problém to rozbrousit, um, případně to sundat, je otázka, jestli to není zavařený ještě vevnitř, to by se dělalo špatně, je no, mm, to je škoda, ano, to je škoda, ale tak jako nevadí, A jak bych to vymyslel, jinak jo, nebo by se to prostě vyřízlo, abych to tam navařil, nevím. Ještě to vymyslím, jo, ale nejdřív tam zkusím dát tu nápravu. Přiložit, jak ta náprava, jak tam vlastně vyjde, no, abych to věděl. Tak jo, hele. Ale než se vlastně rozloučíme, tak já jsem fakt rád, že vás ty videa baví. Vy vlastně se zapojujete, říkáte, jak byste to provedli, jak byste to neprovedli. Ale chtěl jsem, ještě když jsem si pročítal ty komentáře, tak jsem chtěl vlastně na něco reagovat. Já, já vlastně použiju některé věci z tohoto toho trakturku, určitě kola, možná blatníky, protože vepředu budu chtít mít blatníky. Jinak a, psali jste mi, proč nepoužiju celou zadní nápravu a, z tohoto toho zeleného. No, mrkněte, jo, jak je udělaná tahle náprava. Počkejte, já takhle obejdu. Vidíte to? Ale ona by se tam nevměstnala, ona by se tam nevešla. Tahle náprava z toho zeleného trakturku, Uh, by si tam prostě nevešla, ono není jak jak jí tam napasovat, prostě to nejde jo, bohužel tak to je, nic s tím neudělám, proto tam nebude tato náprava, jinak samozřejmě já bych, já si z něj vemu, protože vyhodí se fakt jenom konstrukce uh, určitě i světla, i ty přední kolečka, ty se hodit můžou hydraulické hydraulický čerpadlo uh, hydraulický rozvaděč určitě písnici, nebo jako ten písma, ta písnice je ohlá, nevím, musím se na to ještě podívat, jo, ale určitě rozvaděč a ten hydromotor, nebo je to hydraulický čerpadlo, panelkovská převodovka, samozřejmě, vy co mě sledujete, víte, že bych nevyhodil panelkovskou převodovku, určitě se mu tyhle ty světla, které když se natřou, tak půjdou na ten dýzlový, jo, a možná je tu převodku řízení, to se taky může hodit, takže tyhle ty díly se vyzobu, se vyzobu a fakt se z něj vyhodí, jenom ta konstrukce, jako taková, no jsem vám chtěl říct, jo, dostali mi psali, že to je škoda, to nevyhazuju, ale možná se nechám třeba jen celou nápravu, nebo nevím, uvidím, jo, ale že fakt se vyhodí jenom ta konstrukce. Jsem rád, že vás story s tím letím trakturkem naftovým, že vás to baví, že na to koukáte, že píšete do komentářů chl, svý různý poznatky a další věci, to je super, protože kdybyste to nekoukali, No, tak abych to ani nenatáčel, to je logický, že jo. Ale vy na to koukáte, vás to baví, což je dobře, já vám za to samozřejmě děkuju. A no, budeme pokračovat, no. Jsem zvědavý, jak bude sundat tahle náprava. A jsem na to hrozně zvědavý. Fakt jsem na to zvědavý. Uvidíme. A myslím si, že budu muset z tamtoho červeného přehodit tu převodku řízení, jo, udělat to malinko jinak, ale tak to už je takový detail, jo, hlavně, aby ta náprava tam byla a jakmile tam bude, tak můžu řešit řízení. Mějte se hezky, uvidíme se příště, lidi napište vaše poznatky, já si to rád přečtu, mrknu na to, proč ne. Díky a ahoj.